Patriot, velký patriot na Brno, já bych nikam jinam nechtěl. No asi právě hodně jezdil, já jsem se vždycky strašně těšil. Jo. A obzvlášť, když byl fotbal nebo hokej, tak to jsem letěl přímo. Když jsem byl úplně malý kluk, tak jeho statem. No ale to musí ho spíchat teda, protože mě je 7 pětek a tady to jde všechno moc dlouho. To bylo vždycky.